Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Možná máte z prázdnin či víkendu přehozený režim a nejde vám nyní usnout dříve, jelikož musíte ráno brzo vstávat. Ovšem v tomto videu vám poradím, jak rychle usnout bez dlouhého převalování v posteli. Začínáme! Nedaří se vám usnout a tak do časných ranních hodin procházíte Instagram nebo se převalujete a hledáte vhodnou polohu. Pokud ano, tak pro vás dnes mám jednu tajnou vojenskou techniku, která je používána po celá desetiletí. Ta podle všeho pomůže komukoli usnout za pouhé 2 minuty. Následující 4-bodová metoda je údajně používána americkou armádou, aby jim pomohla usnout i v těch nejhorších situacích. Tato metoda má také zajistit, aby vojáci neudělali chybu kvůli únavě. Uvolněte všechny obličejové svaly včetně jazyka, čelisti a svalů kolem očí. Bod číslo 2. Uvolněte ramena tak nízko, jak jen to půjde. Následně uvolněte svaly na jedné ruce a poté na druhé. Bod číslo 3. Vydechněte a uvolněte hrudník. Bod číslo 4. Nakonec uvolněte nohy, nejprve stehna a poté lýtka. Součástí tohoto bodu je i to, že strávíte 10 sekund pokusem o vyčištění mysli. Po 10 vteřinách si představujte následující situace. Ležíte v kánoji na klidném jezeře, kde nad vámi není nic jiného než jasná modrá obloha. Ležíte na černé sametové houpací síti v černočerné místnosti. Řekněte slovo nemysli znovu a znovu po dobu 10 sekund. Tahle technika prý funguje až na 96% lidí. Nevím jak vy, ale já to jdu hnedka vyzkoušet. Napište mi do komentáře, jestli to na vás funguje. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám nic neuteklo. My se opět uvidíme u nového videa. Zatím se mějte a ahoj.